Toto porcelánové nádobí ve vás možná vyvolá vzpomínku na rodinnou hostinu, při níž se servírovala pečeně s omáčkou podávanou v elegantním omáčníku. Ale věřte, že zrovna tento kousek byste na svém stole nikdy mít nechtěli. Proč? Protože se ve skutečnosti jedná o dámský nočník, nebo něco, co bychom mohli nazvat přenosnou toaletou. Toalety, jak je známe dnes, jsou totiž vynálezem až konce 19. století. V minulosti tedy museli být lidé, včetně těch z nejbohatších vrstev, velmi vynalézaví, a to i pokud šlo o vykonání potřeby. A tak se zrodilo bordalů. Jméno dostalo po francouzském jezuitském knězi ze 17. století, Louisi Bordalů. Ten byl pověstný svými velmi dlouhými kázáními. Dámy tedy sebou na mši pro jistotu nosili tento nočník a v případě potřeby si jej vkládali pod své objemné sukně. Bordalů, které vidíte, pochází z 19. století. Zdobí je charakteristický cibulový vzor a bylo vyrobeno v míšeňské manufaktuře, historicky první výrobně porcelánu v Evropě. Jaké štěstí, že i umění zareagovalo, když příroda volala.